vyhlášky k tady. Tak tady to bude. No. Takže když to zase já, aby se mi smazali, jak vyhodí z takové resistance MD, tak musím dát jednou pouze a jednou tru. To je to, no, to takhle, ty dáš jenom jeden parametr, který to je private. Jo. Takže... takže kde je to zase sem? Tady je teď copy a clone. Těch copy se chová podobně jako původní objekty pro copy, akorát si nemáš na výběr dát present ID a false, ty default je true. No, toto na by default se to chová úplně stejně jako původní objekty pro copy. A pak je tady to clone, tady to. A to si líbí jenom v tom, že to navíc kopíruje ty UIDčka. A to znamená, chová se to podobně, ale ne úplně stejně. Chová se to podobně jako jako původní objekt. Rozdíl je snad v tom, že by to mělo nějak líp zvládat cykly. Nebo to je taková výzkum. Okay.